srdečně vítám všechny ty, kteří mají sluníčko ve Střelci, nebo Lunu ve Střelci, a nebo ascendent ve Střelci. Pojďme se podívat, jaké jsou tu informace pro vás na rok 2018. To je hodně zajímavé. Aspoň co se týká toho, co budete řešit s maminkou nebo s babičkou. Záleží na tom, kde teď stojíte v tom rodinném systému, kolik žen máte nad sebou. Jednak tady je řešení situací kolem maminky, protože tady vypadá, že z kraje roku hodně stresu, hodně to tam na ní padá. Potřebuje si odpočinout a potřebuje zároveň i nějakou radost. Je to tady vázané i na babičku, na její maminku. Možná, že s ní v duchu rozmlouvá, možná, že už dopředu nějaký věci vzdává. Pokud máte obě ženy nad sebou, pak to znamená, že máte přinést radost oběma těmto ženám a máte si to dát jako takový cíl pro tu od zimu, pro ten zbytek té zimy. Protože se zdá, že tady je chybějící element muže ve vztahu k třeba k téhle stařence, tu chybí stařeček, ale může to být, že tady chybí ve vztahu k mamince tatínek. V každém případě je tady potřeba udělat takový rázný odklon v tom vnímání, vnést tam víc naděje, vnést tam víc trpělivosti, zároveň nic nepotlačovat, nekonejšit slepě, ale s láskou mluvit o vyjevené pravdě, mi chodí říct. Je vidět, že si tady snaží obě ty dvě ženy držet tu minulost, tu bolest, to trápení, místo aby se oddali tomu, co teď je a co se teď děje. Spíš si věci tak kladou do toho iluzorna, to jim dává klid a vlastně se tak oddalují, ale od nějakého finálního očištění nebo odpoutání od něčeho, co je drželo zpátky. A tohle se všechno zaměstnává vlastně vaši mysl v tom zimním období a pořád se to jako nechce překlenout do toho jara. Ale přeci jenom nakonec tu k rezignaci a k odpoutání od té minulosti dojde, najednou tu je ten nový začátek i pro vás. A zajímavé je, že potom se tady objevuje ta mužská figura. Najednou potom tady je přítomná mužská energie. Zdá se, že se tady k něčemu vážete z té minulosti, co tam teď chybí. A ono to má přijít v jiné podobě. Pro mnohé z vás tady je v jarním období i změna pracovního prostředí, s tím noví kolegové, nebo změna vůbec životního prostředí, nových mužů, ale je to tady hodně navázané na finance a na práci. Takže mně přijde, že hodně střelců bude v jarním období nebo na přelomu zimy jara měnit svoji práci, budou za lepšími podmínkami. Vyloženě mi přijde, že jsou tu lepší podmínky. To bude ten motiv. Když se podíváme do období léta, zdá se, že léto bude pro vás poněkud deštivé, co se týká vyhlídek. Ve smyslu, že si budete muset všechno tak nějak víc plánovat, asi proto, že tam je skutečně hodně práce. Možná to souvisí s tím, že tam nastupujete do nové práce, nebo vám přibydou zkrátka nové povinnosti a vy se nebudete moci jen tak odseknout a vydat se na cestu tak jako předtím. Budete všechno muset mít zorganizovaný. Organizér na rok 2018 bude vaše klíčová záležitost, bych řekl. Klíčová záležitost. Ukazuje se tady na tendenci věnovat pozornost až příliš někomu, kdo se vás snaží oslovit citově v létě, ale jsou tam nějaké nepříjemnosti s tím spojené, že se ukazuje, že ten člověk není volný, není dostupný, má své závazky, má svou rodinu. Podle mě to víte od začátku, ale nechcete to vidět. A konec konců pak jsou tady nějaké cesty, které vykonává spíš muž než žena, ale je to obecný výklad, takže to platí i pro tazatelky v tuto chvíli. Cesty za láskou, které mají tendenci na úspěch, jenom tady je málo času. A všechno se tak nějak hrotí.
Takže klíčem pro vás bude nechat si přijít. Je ten správný čas teď vyrazit na cestu? Je ten správný čas jít teď na rande? Je teď správný čas? A musí tam být víc sebelásky, než toho stresu a víc to, že se vybírám, než že se nechám tlačit do nějakých věcí. Takže léto, přátelé, organizovat si svůj čas. Nenechat se natlačit do nepříznivých podmínek, aby se to neobrátilo proti vám, abyste nepřebrali. Co se týká podzimu, zajímavá návštěva u nějakého osamělého chlapíka muže, ale inspirativní. Jenom se s ním nemusí úplně lehce vycházet, ale je to pořád inspirativní. Přijde mi, že ten podzim u vás má tendenci být kratší, jako kdybyste tam měli zase málo času vůbec cokoliv řešit. Trošičku se upravují věci kolem vašeho bydlení, nějaké papírové mi věci chodí, úprava smlouvy, nájemní smlouvy, možná zvýšení nájmu. Jsou tady nějaké změny a vy tam máte tendenci jako zvítězit a budete tam chvíli zvažovat i stěhování pryč, jestli by nebylo jednodušší pro vás zvolit jinou cestu. Nakonec si věci, podmínky stanovíte, vyříkáte, nakonec to bude ku prospěchu a budete z toho strchaní, teda to vám řeknu. Takže ten podzim, jako kdyby bylo vyjednávání nových podmínek k nějaké staré věci a vy to musíte rozhodnout, vy to musíte tlačit. To znamená, když tam máte nějaké nejasné postavení, nejasné podmínky, vy je musíte vyjasnit. Nemůžete čekat, až za vámi někdo přijde a vyjasní. Nemáte ještě nájemní smlouvu? Choďte, klepejte, chtějte jich, aby se ty věci pohnuly kupředu. Jinak se to potáhne celý ten další rok. Rok 2019. A nedá vám to klid. Když se podívám na zimu, tak je to zajímavé, protože tady se nám odhaluje to, co tady nechtělo, aby vlastně bylo dané na papír. Nějaký podvod, který může vést k zakončení určitých věcí. A já bych to zmínil z toho důvodu, že tadyhle máme velmi důležitou kartu pro rok 2018, protože ve vašem případě se máte naučit dávat věci do pořádku papírově. A aby to všechno sedělo, aby to bylo v souladu s realitou. A kdykoliv to neuděláte, tak se to obrátí proti vám. Pak najednou máte sílu, najednou to do pořádku dáte. A platí to zejména pro ty, kteří žijí ve městě, v nájemních domech. Chodí mi tady i družstevní byty, jo? Záležitosti kolem nich a podobně. Konec roku, tadyhle mi přijde energie uskrovnění. Vejdu se do menšího. Můžu žít v menším. Takže u vás to je o uskrovnění. Přijdu vám k tomu ještě nějaké informace. Přijde mi, že na sklonku roku. Ale je zajímavé, že to tady je jako dotáhnuté do konce. Že do konce roku se vám poskládá obrázek o vlastním bydlení. Vyjasní se to všechno. Hraje v tom roli muž, který má peníze, který nějakým způsobem povýší. A nebo vy sami můžete povýšit, protože to máme obecný výklad, samozřejmě. A pak je tady touha po dobrodružství, touha po změně. Takže to tady jde ruku v ruce. Ruku v ruce. No, není to tak úplně špatný ve výsledku, myslíte. Ve výsledku mi to nepřijde úplně tak špatně. Jsme tady trošičku rozházeli andělem, tak já se přerovnám. Kde byste si přáli bydlet? Mi tady chodí ta otázka. Kde byste si přáli bydlet? Iciel. Mnohočetnost, návody, postupy. Potřebujete návod na něco, co děláte, aby to šlo lépe, rychleji a jednodušeji. Hledejte návody, hledejte, kde získat know-how. Pozoruj kvalitu míru v sobě. Chraň se. Uvědom si proměnlivou rezonanci se světem. Silně vyzařuj. Udělej revizi svých plánů. Kde cítíš zklamání, tam se vzpíráš přeměně myšlenky v čin. Nesmiřuj se s nepřijatelným. Očekávej více. Krásný shrnutí mi přijde.
Tohle to je krásný shrnutí toho roku. To je to nejdůležitější. Ale podíváme se ještě do karet, jak nahoře, tak dole, co bude působit za duchovní zákony. Nahoře působí zrno a pleva, co znamená, bude vás to celý rok nutit, abyste oddělili zrno od plevy. To je to, co jsem říkal, vyjasnit si věci. Dole, vzájemná komunikace a plány. Je potřeba trpělivé komunikace a je potřeba plánovat. Proto jsem říkal i ten organizér. Hledání společné cesty je syntéza. A pozor, jde to do vyšší moci. Vyšší moc je téma příštího roku. Cokoliv se děje, je z vyšší moci. Pomáhá vám to vystoupit z kruhu obviňování. Uvědomit si, že teď tenhle rok na mě působí vyšší moc. Já s tím můžu dělat jenom to, že trpělivě odděluju jak popelka, hrách od popela. Jo? Komunikuju a hledám společnou cestu s druhým. Tak jo? No a my se uvidíme buď v příštím tarotskopu za rok, anebo kdykoliv na mém YouTube kanále. Mějte se krásně. Namaste. Thank you.